Vyjmenovaná slova popis, to je mega snadné. Pýcha je na pytel, dostal jsem přes pisky, chtěl jsem být spasitel. Bylo to nehezký, netopír vyletěl a slepýš zasyčel a pil se rozletěl. Každej krok jak kopyto zaduní, pod tlakem života klopí jídlo zaduní. Zlato se na slunci zacpytí zaduní. Málo si zpytoval, tak budeš pikat, všechen pír budeš trhat. Já se nepířím, já se čepířím. Hej, hej. Skáče ten, kdo tohle umí. Kdo to neumí, tak čumí.